tady těma Moruny, protože stále se něco děje. To je u vás jenom novinář, od toho A8 k Krejčímu. Mimochodem je to to místě, když se najíždí do Farika. Tato Maserati a dvě Maserati, 250 let, nejenom v Rukou. Tato auta, jako je tato Maseratka, tehdy v těch soutězkách mezi domy padníky.
znamená R. Hanzla, který s Erou byl na celkově
A na nejvyšším stupni to podium finish, startovní číslo 31, number 31, Guillermo Fiero. Španělský jezdec, Valtem Maserati 250M z roku 1954. A nyní poprosím španělskou státní hymnu na počet vítěze. Krásná cena pro vítěze, startovní číslo 31, Guillermo Fiero. Blahopřejeme vítězům, congratulations to the winners. Now he's here.